Tak já jsem musel zaflankovat. Jako, byl vesel. On takový. Aha, jde vpřed. To zapříky, zatankoval jsem. Říkám, jo, má tam 20 litrů. To je, jako, co jsme končili. Jako jsme končili. A ty kam, ten bude vpřed, co? To mě udělal, já. Byla to žlítavé papír. Říkám, ne, tomu to přečekal. No, tak to si bekal, vole. Ne, vyskočil po mně. Tam důjel, že? Já jsem vám poslal za prdel, tak po mě vyskočil. Já říkám, tak ty něco nevíš, tak si se zeptat, vole, ne, že po mě nepoletíš, vole. Já jsem hotový svůj oči. Co bude, vole? Ticho, nic se nestane. Jinak, jak by lístal si, vole. Spíš to, vole. Prima nepo, to nepo, tam půj, nic nebylo. Říkám, já co? Udělal jsem něco? Říkám, jo. Obvykle jsem se dělal zima. Já jsem se napřesl, že... Co tam tady máš? Já nic. No tak jsem šibu někam. Jsi tam krčku. No tam na to zapomeň, no ne? Já